Hezký den. Dnes je 30. května, rok 2017. Před 15 lety jsem vymyslel závěsné nádoby na sloup. Je už to 15 roku, ale já jsem se s těmito nádobama vůbec neprosadil. Nikdo to neměl zájem. Takže vidíte, že se vracím do minulosti. Mám to na sloupu, dá se s tím otáčet. Tak vidíte, jak ty nádoby jsou variabilní. Tak, to je 15 roku zpátky. Teď přejdu vedle. Teď někdo vymyslel pěstební nádoby, stejné, vyrábí se to na lisech, vypadá to takhle, je to na sloupy do měst. No, je to takový, ta moje nádoba je masivní, je profesionální, to je můj názor. Tady to je taková hračička, ale opravdu dá se to použít a je to celkem dobrý. V měsíci březnu, polovině nějak března, ke mně přijeli zrovna pod pradědem, jestli bych jim tady tyto nádoby neosázel. No, bylo to teda opravdu na hranu, bylo to dost pozdě. Takové objednávky se dělají v měsíci září. To se musí domluvit, já se na to musím připravit. Ale stejně se to podařilo, je to dobrý. Tady vidíte, jak ta nádoba je osázená, zapěstovaná. Dalo se to stihnout. Tak, to je tak asi všechno tady kolem těch pěstebních nádob. Tady mám nádoby závěsný na zábradlí. Má to háky, dá se to pověsit na zábradlí. Nebo se může tady tato půlka pověsit na zeď. Je to stejně variabilní, jak ty moje černé nádoby, které jsem vymyslel před 15 lety. Takže si myslím, že se to bude kupovat, že to bude celkem prodejný a že konečně ve městech starostové a všichni ti, kteří mají na starosti květinovou výzdobu, si uvědomí, že je potřeba ne dělat politiku, ale dělat něco pro lidi, něco hezkého. Tak, aby když jdou lidi městem, aby se měli na co podívat. Jedna důležitá věc, když jezdím po městech a vidím nádoby zavěšených na sloupech městského osvětlení nebo tak někde různě, a jsou umístěny 4 metry vysoko. Takovou debilovinu, to může udělat jenom úředník. Všichni mají strach, že všichni kradou. Nekradou, nekrade se. Já jsem umístil tyto nádoby s těma muškátama. Musí být umístěny ve výši oči. Když člověk jde po ulici, jsou tam ty lampy, jsou osázeny muškátama, tak ten člověk musí to měl ve vyšší oči a musí se k tomu přijít podívat. A dokonce jsem to měl i v Blansku na sloupech, tak to bylo ve vyšší oči. Přišel zákazník, začal obírat suchý květy, začal to čistit. Ten člověk se potěší s tou kytkou. A má to úplně jinou úroveň. Tak a teď se pojďte podívat, jakým způsobem já přepravuju tady tyto květiny. V autě mám kary pletiva. Udělal jsem speciální háky, abych tyto nádoby mohl přepravovat.
se mi rozsvítilo sluníčko. Vidíte, kvíháčky zavěsím. A já můžu do toho auta vložit velké množství těchto nádob. Mám je umístěny po bokách a vleze tam hodně jich. A dá se to krásně přepravovat. Tak a teď půjdeme se podívat do vozíku, jak to vypadá vevnitř. Prvno si jich objednalo na 80 těchto půlek, tak 40 dvojic. No, a pokud by toho bylo chtěli větší množství, tak po bokách vozíku se dají kary pletiva a zase se zavěsí tyto nádoby až ke stropu. Takže jsme schopni do auta naložit veliké množství a přepravit i na větší vzdálenost. Tak jsem vám ukázal všechno tady z těchto nádob. Ještě se vrátím tady k té mé nádobě. Je těžká, zadní stěna je z nerezu, předek je z pěstební, to jsou kalfasy na maltu. Takhle jsem si to nechal upravit, udělal se speciální držák. No a teď už se to jenom zavěsí. A na takovýto sloup zavěsím 6 takovýchto nádob. A vytvořím krásný sloup. A tady dolů na ten kruh postavím nádobu, do které se vleze 150 litrů substrátu. Tam nasázím kytky, tím se to zatíží. No a dá se to umístit všude, kde je potřeba udělat krásnou květinovou výzdobu. Tak věřím, že se vám tady ta moje ukázka, že vás to zaujme, hlavně, že to zaujme městský zaměstnance, technické služby, ale jedna věc je potřeba přijet a naučit se o tyto květiny starat. To je moje technologie, kterou jsem vymyslel, to jsou moje nádoby a je potřeba umět se o tyto kytky starat. Většinou, když já už se po to přestanu starat a někam to dodám, tak to dopadne katastrofálně. Když někdo něco řídí politicky, tak to je špatně. Musí se to řídit lidsky a zahradnicky, musí k tomu být správný přístup. No, to je všechno. Věřím, že se vám, že vás tady tato, na toto natáčení zaujalo a že se přijedete podívat do Boskovic. Letos tady květinovou výzdobu mět nebudu, protože 80 květinových válců si objednali do Mladé Boleslavi a bude se to tam převážet. Ale i ty válce natočím a ukážu, jak to nakládáme, jak to převážíme. Tak se těším v Boskovicích někdy. Naschledanou.